Já jsem doufal, že se vláda chytne za nos poté, co média a i my jako opozice jsme donutili zveřejnit ministry všechny platy a odměny za rok 2010 i za rok 2011. My jsme si zvykli na to, že tato vláda je arrogantní, nicméně ta hranice arogance se posunula ještě dál. Místo toho, aby po tom zveřejnění se skutečně páni ministři a pan premiér chytli za nos, tak ještě možná se zalekli, že dávají tak málo, že jim to tak lehce prošlo u veřejnosti, že mohou přidat a mohou ty odměny být daleko vyšší. Rozhodně to nejsou odměny malé. Já bych chtěl na případu úřadu vlády demonstrovat, co znamená 28 milionů korun, které byly v roce 2011 podle všeho vyplaceny na odměnách několika zaměstnanců úřadu vlády. Ten největší problém je v tom, že ty odměny byly v řádu několikanásobně převyšujícím ty platy. To znamená, při platu 30 000 bych očekával, že odměna může činit za velmi dobrou práci 5 000, 10, možná i 30 000. Rozhodně ne 200 000 korun. Myslím, že všichni zaměstnanci teď jen závistivě zhlíží k úřadu vlády, jaký způsob odměňování je nastaven. A ta demonstrace těch čísel je jasná. Těch 28 milionů korun by stačilo jako průměrný plat pro 950 policistů nebo hasičů na jeden měsíc. To je, myslím, celkem jasné. Stejně tak, jako by to stačilo jako měsíční plat všech policistů jednoho menšího krajského ředitelství policie. Chtěl bych také upozornit na to, že jsme zjistili podle informací pana ministra vnitra, že zajištění pořádku a výdajů na mzdy pro policisty, kteří zasahovali ve Šluknovském výběžku od srpna do listopadu 2011, vyčíslila policie na 26,5 milionu. A vzpomeneme si, jaké debaty se vedly o tom, jestli policie má nebo nemá na takový zásah. Chtěl bych také říct, že tato částka odpovídá průměrnému platu na téměř 2 roky pro 50 policistů, kteří pomáhají udržovat pořádek ve Šluknovském výběžku. Já myslím, že je evidentní, že pan premiér plivl do tváře všem zaměstnancům, kteří pracují za průměrnou anebo také za minimální mzdu, kterou tato vláda odmítá zvyšovat, protože těm stále sděluje, že je potřeba šetřit, že je potřeba podpořit ekonomiku tím, že budou pracovat za minimální mzdu, a ty, které jim uděluje statisícové odměny, tak o nich hovoří v tom kontextu, že oni jsou jiní, oni dřou jako koně, jako by ti, kteří pracují v těžkých provozech za minimální nebo průměrnou mzdu, se tam chodili rekreovat. Já myslím, že to je jasný důkaz arogance pana premiéra. Nepoučil se ani z jednoho skandálu před volbami, nepoučil se ani z toho, že tady byla podána informace médiím o tom, jaké jsou platy, a obávám se, že se nepoučí jen tak, pokud veřejnost jasně neukáže, co si o takovéto politice, která skutečně rozděluje na ty elity a na ty ostatní, myslí. Děkuju.